Dobrý den, zdraví vás Mike ze CGS u druhého videa prezentující herní klasiku Transport Tycoon Deluxe ve verzi OpenTTD 1.5.3. Inu, v prvním videu jsem vás uvedl do této skvělé hry, nenáročné hry, která je dlouhá na naše aktuální zimní večery, ve které můžete utopit spoustu času a potom se prostě kochat tím, jak vaše vláčky, autobusy, letadla jezdí a pěkně na to všechno funguje. No, v tomto videu, jak už vám zase nadpis napovídá, se tady podíváme na vlaky, které jsou v této hře docela pěkně zpracované. Takže vlaky. Když už si tady tohle naklikneme, tak si můžete povšimnout, že tady právě když držím tlačítko myši levy na tom, tak tady mám právě výstavbu klasické železnice, elektrifikované železnice, monrailu a maglevu, což je teda... To jsou právě ty vyšší úrovně těch železnic, které právě s postupem let přicházejí, právě nejpokročilejší, samozřejmě ta poslední, jak už jsem vám říkal v tom prvním videu, na tom magnetickém polštáři, jak jezdí vlastně ty vlaky, takže... jo, to opravdu sviští, ale tomu se ještě dostanu za velmi, velmi dlouho, máme rok 1950, takže nás tady teďka budou zatím čekat pouze a jen ještě parní lokomotivy. V minulém videu jste mohli vidět, že byla vypsána dotace na přepravu pošty. No pozor, tady vidíte pošty. Z Jeseníku do Prachatic. Takže tady to vidíme, takže se na to podíváme. A budeme tady teda transportovat poštu, ale samozřejmě při té příležitosti rovnou i lidi. Což snad dává smysl. Takže jak to tady uděláme? No, pravdou je, že nějaký vlak by se tady úplně nevyplatil. Lepší by bylo tady spíš postavit nějaký autobusky. Ale když už jsem vám říkal, že v tomto videu uvidíte vláčky, tak uvidíte samozřejmě vláčky. Takže, uděláme vláčky. Takže si rozklikneme tady základní tool, tohle zavřem. A je čas tady naplánovat si nějakou tu trasu a kde nám teda to nádraží bude vlastně stát, což je poměrně důležitá věc. Tak, samozřejmě tady tohle čítka máme pro stavbu kolejí. Dynamit pro odpalování věcí, tady je takové docela důležité tlačítko, pokud postavíte nějakou kolej, tak i tímhletím tlačítkem můžete zbourat ekologicky a získáte část peněz zpátky, protože přece jenom koleje jsou z velké části ze železa, takže za železo něco dostanete ve sběru, řekněme. Tak, potom tady máme postavit tratisměrování, to je poměrně už pokročilá věc herní, to tím se tady nebudu nějak zdržovat. Nebudu se tady ani nějak extra zdržovat návěstidlama a vůbec semaforama. Jak vidíte, tady totiž ve hře můžete udělat opravdu extrémně komplikované železniční tratě, které opravdu se různě dělí, kříží, spojujou, rozpojujou. A částečně ten úplně nejzákladnější nějakou tu funkci si ukážeme i v tomhle videu. Ne teďka na té první trati, tu ukážu jenom úplně ten základ, to nejjednodušší, ale tady potom jen jinde si ukážeme nějaké ty pokročilejší trošku, řekněme, herní mechaniky, které vám tato hra umožňuje při stavění složitějších železničních systémů. Ale ukážu fakt jen ty základy, protože jak vidíte, tohle to všechno jsou různé specifické potom semafory a návěstidla, která jsou právě potom pro ty specifické vlastně řízení těch vlaků na těch tratích, ale jo, to nějak extrémně není potřeba. Tady se tím teďka zaobírat do detailu. Tak. Jo, že my vlastně budeme používat vlastně jenom tady tohle základní, když o tom tak uvažuju, a to nám stačí semaforek. Ale ne na této trati, tady si postavíme jenom tu trati, aby jsme si to ukázali. Takže budeme chtít postavit nejdřív to nádraží. Zvolíme si, kolik políček chceme, aby bylo dlouhé a kolik kolejí by to nádraží mělo mít. Nebo můžeme použít mechaniku, vybereme si směr a táhni a pusť a můžeme si postavit, tam vlastně ukážu. Já to ale nemusím escapem zrušit, jinak by se mi to postavilo, to bych nechtěl. Největší nádraží, které v defaultu ve hře můžete udělat je 12 na 12 polí, to znamená, že vlastně můžete mít vláček o délce 12 polí, na každé políčko připadají dva vagónky, takže vlastně můžete mít dohromady 24 vagónů, nebo lokomotivu a 23 vagónů k tomu, aby vám toto nádraží vlastně obhospodařilo všechny ty vagóny. To, jak to potom funguje s tím nakládáním, vykládáním, pokud třeba do nějakého nádraží, které je kratší, než je vlak, přijede právě vlak, a jak se to potom s tím vykládáním funguje, ukážu později.
Teďka nám teda stačí říct, že takhle můžete mít největší nádraží 12 kolejí a 12 polí dlouhé. Tahle ta hodnota jde v nastavení upravit na větší, pokud byste chtěli dělat opravdu mega obrovské dlouhé vlaky a obrovská nádraží. Ale základ je takto a tady nám to bohatě bude stačit. Tak a teďka teda potřebujeme postavit tady to nádražíčko. Tak a já tady využiju tady jedné sviňárny, kterou udělám. A to je to, v minulém videu jste vlastně viděli, že tadyhle jsem odpaloval kus města, no kousíček města, k tomu, abych tam mohl postavit letiště. Tady udělám něco podobného, ale s cestou. Pravdou je, že odpalování z cesty městu vadí daleko méně než budov. A já tady tohodle využiju. A postavím to nádraží vysloveně úplně nejvíc v centru městečka, Jeseník, jak to jde, aby jsme teda maximalizovali efektivitu toho našeho nádraží. Takže nádraží postavíme zde a jak vidíme už tady dokonce bychom brali i to zrní a dobytek tady z té farmy, což je docela pěkné, to by se časem mohlo i využít, ale asi ne, to by se museli potom bourat ty budovy, takže to nechcem. Ale uděláme teda jednu tu věc. Odpálíme tady celou tu cestu, já odpauznu čas, bum, a zde teda postavíme nádraží. Já si myslím, že nádraží o 24 polí by mohlo docela bohatě stačit i do budoucna. A postavíme ho, tady nepotřebujeme to zrní, tak. Takže máme nádraží, postavíme tady depo, ve kterém potom budeme stavět ten vlak. No, takže to máme. A rovnou si tady postavím koleje, já budu používat tenhle ten jednoduchý nástroj, který rovnou takhle tahem myši vlastně vy ovlivňujete, jak ty koleje vlastně budou. Takže tady máme nějaký kopeček, ten budeme chtít obět. Takže tady si takhle uděláme koleje kolem, to že tady vy vidíte, že část toho pole jakoby zastavuju kolejema, tak to je samozřejmě dražší na takovém políčku koleje postavit, než na nikde, kde vlastně nic není. Tak, to máme tady základ úplnej, máme nádražko. Teďka tady potřebujeme postavit druhé, stejně dlouhé, protože ten vlak že jo, bude potřebovat být stejně dlouhý na obou částech. A tady už se na to trošku komplikuje, tady vidíme, že tahle že prachatice jsou opravdu malinké tady. A najít nějaký hodný centrum by bylo tady, že to by se museli odpálit i jeden baráček a čím by jsme vlastně zase snížili to populaci toho města a připravili se tím pádem o další tu možnost transportovat ty zásilky, že jo, protože by to nebylo úplně optimální. Když se koukám však na tady na tu situaci, tak to bude asi přece jenom nejrozumější vzhledem k tomu umístění toho nádraží. Jinak to, že tady vlastně vyničíte takhle tu infrastrukturu těm městům, vlastně vidíte, že já jsem ho tady přepulil, to zase hra nějak neřeší, protože, jak už jste si mohli všimnout, žádná civilní doprava, osobní doprava, že by tu jezdil nějaký vlastní auta lidi, to tady není, tady jezdí vlastně jenom ty vaše, takže jenom pro vás jsou tady ty cesty. Tak, ale samozřejmě to město nemá rádo, když je nějak extra bouráte. Tak, ale OK, takže to vypadá skutečně, že nejlepší to bude postavit tak, jak jsem řekl. Takže tady zase narušíme to město. Samozřejmě můžete to zkusit hrát trošku reálně a říct si, že tohle by v reálu neprošlo, takže se tak chovat nemusíte. Bum. Ale tady pro tu moji prezentaci si to prostě tímhle ulehčím. Tak, samozřejmě můžete si tu hru hrát, jak chcete. Ale nejefektivnější je samozřejmě nehrát reálně, že? Tak, a teďka vlastně už budeme stavět ty koleje. Pauznu čas, takže postavíme koleje. Vidíme, že nám to vede nějak takto. Tyjo, tady skoro kdyby jsem udělal tunel. To bych vám mohl ukázat, to je vlastně fakt. Tak, postavím koleje za 281 tisíc o této délce. Tak, tady si ještě ale postavím depo, které jsem tu neudělal. Postavím tady vedle stadionu, no to trošičku dál, než končí to nádraží, ale to mi až tak nevadí. Tady chci spíš, aby se rozšiřovaly ty baráčky. Jo, že důležité je myslet i do budoucna, že vlastně ve vašem zájmu je, aby se ty města rozšiřovala a vlastně díky tomu ty města měly víc obyvatel, kteří chtějí cestovat. Třeba tady v mém případě. Takže třeba někdy je i dobrý těm městům pomáhat v tom, že jim vy sami stavíte cesty. Jo. Že tady třeba si stavím cestu, to si budeme ukazovat ve videu o autíčkách, které bude víceméně jednoduché. Vidíte, že ty mechaniky jsou naprosto jednoduché a pochopitelné. Jo, ale třeba tady budu chtít, aby se přistavovaly dalšími takhle baráčky, jakože už tady ten jeden stojí. Takže tady třeba tomu městu pomůžu, takže už mu tady protáhnu tu cestu za mé peníze. Jak ty města se právě rozšiřují sama postupem času. Tak a tady teda ubourám kus těch kolejí, na čem si rovnou odprezentujeme tu mechaniku. Buď můžete použít klasický dynamit. Jo, máme pořád pauzlou hru. Tak. A nebo můžete použít tenhle ten nástroj pro zbourání kolejí. Ne. What the fuck, proč to nefunguje? Změnit nebo... jo, to je na vylepšování, pardon, tenhle ten nástroj, to je, když chcete koleje vylepšit právě na ty vyšší verze, třeba na ty, které už mají i tu elektrifikaci.
Tak, na ten nástroj na mazání je tenhle ten, kde vlastně ty koleje odstraňujete. Místo toho, abyste to odpalovali dynamitem, ale efekt je úplně stejný, stojí to, získáte zpátky stejně peněz, pokud se nemýlím. Vidíte, 2173, a když to uděláme takhle, tak dostanete úplně stejně, takže to je taková jako blbůstka, kterou ani nepotřebujete. Tak, ale tady bychom si mohli udělat tunílek. Hej, uděláme si mini tunílek. Tak, tunely tady samozřejmě můžete stavět, čím jsou delší, tím stojí víc peněz, ale ten na nás přijde jenom na 35 tisíc. OK. Mini je tunílek, nejmenší jaký může být, ale máme ho tu. Tak a tím jsme jakoby zkrátili tu cestu. V minulém videu jsem vám právě říkal, že čím dále jsou ty jakoby letiště nebo jakékoliv ty budovy od sebe, tím vám vydělávají víc peněz. To samé platí pro nádraží, takže kdyby jsem to řekl velice jednoduše, tak počítá to. Tak mezi tímhletím nádražím a tímhletím nádražím je... To vezmeme takhle, tak se podíváme, 41 polí je mezi nima plus ještě jedno do úhlopříčky. To znamená, že tohle je ta vzdálenost mezi těma dvěma vlastně zastávkama. To, kdybych ty koleje táhl takhle obloukem a ten vlak vlastně jel díl, tak to už by mi žádné peníze navíc nepřineslo, protože ta hra opravdu ten výdělek počítá pouze z relativní pozice těch zastávek proti sobě. Takže to je taky další důležitá herní mechanika, kterou je nutný si uvědomit. Takže vlastně vy chcete ty nádraží vždycky spojit co největší přímkou, co nejkratším způsobem. Takže to, že bych to tady objížděl, by nebylo úplně dobré a ta peníze, kterou jsem tady vrazil do toho tunílku, se mi za čas vrátí právě v tom zvýšeném výdělku, protože ten vlak bude jezdit rychleji. Tak, ale teď už je třeba postavit si ten vláček, takže jdeme na to. Pořídíme si ten nejlepší vlak, který můžeme, vidíme, že z začátku tady máme tři lokomotivy, tahle ta první teda už se objeví v roce poprvé v 1925, potom lepší, která je podstatně rychlejší. V roce 1934, jinak vidíte, máme tady hodnotu, kolik mají ty vlaky koní, což je důležité, aby vůbec oni utáhli ty vagóny, že jo? A já si pořídím tuhle tu nejlepší, která má 128 km hodině, maximální rychlost a má 1217 koní. Její roční provoz stojí 94 136 korun. Životnost je 20 let, aktuálně je spolehlivost jenom 78%, ale ta ještě poroste. To jsem vám ukazoval už u těch letadel, že mají ty vozidla a ty dopravní prostředky svoji spolehlivost, která určují pravděpodobnost, že se porouchají a nebo neporouchají. A ta spolehlivost, nicméně tahle ta lokomotiva možná ještě poroste, protože postupně třeba ty vozidla se nějakým způsobem vylepšují nebo se zjišťují, kde jsou ty nejčastější závady a proto v tom servise potom na ty místa na tom vozidle, na tom transportéru prostě kladou větší důklad, takže třeba ta spolehlivost jich ještě může růst. Tak já si postavím teda tuhle tu nejrychlejší lokomotivu a ještě k ní potřeba připojit vagonky. Postavil jsem si nádraží o 24 polí, to znamená, že já můžu mít maximálně 8 vagonků s lokomotivou. Takže teď postavíme lokomotivu, máme na ní naštěstí peníze, moje ekonomika společnosti stojí na letadlech, které vydělávají docela slušné peníze, takže to je v pořádku. Tak a teď potřebujeme ty vagonky, takže vidíme 44 lidí cestují, OK, takže postavíme, vidíte, že jeden vagónek uveze 40 cestujících, takže postavíme dva vagónky pro, řekněme, cestující a jeden poštovní vagón, který uveze 30 balíků pošty, protože pošty se je vždycky méně než cestujících. Tak. Dáme zase, aby se tady vlak plně nakládal a už ho pustíme. Vybereme druhou zastávku a řekneme, aby se tam taky plně naložil. Jinak tady už si všimněte, že vlaky... První věc je, že můžete tady u těch zastávek nastavit i aby ten vlak třeba tu zastávkou pouze projel a vůbec ní nezastavoval. Použít jakoby více jenom jako waypoint, kudy má vlak projíždět. Jak vidíte, vláček už se mi tady nakládá. Zatím prodělává, ale už vidíte, že to tady přibývá. Jak nicméně tohleto městečko je tak malé, že těch vagónků se mu dal až moc, nicméně tohleto je zase větší, takže minimálně v tomhletom se bude víc nakládat, no ale asi tak. Takže vidíte, že jsem to nádraží postavil delší, ale tady v mém případě to byl záměr, protože kdybych to nádraží udělal třeba jenom dvě políčka dlouhé, což by pro tenhle vláček bylo optimální, o jedné lokomotivě a čtyřech vagónkách, tak si všimněte, že i ten grid by byl menší. Jo, tím, že já jsem ho postavil delší, tak rovnou do budoucna to nádraží bude brát větší rozlohy těch políček, ty o cestující.
Takže asi takhle, že vláček se nám nakládá. A teď si ještě všimněte důležité věci, já jsem neudělal tady, kam by ten vlak jel dál. Tady v základu ta hra je udělána tak, a opět v nastavení si to nemůžete upravit na reálnější věc. V základu je ta hra udělána tak, že ta lokomotiva se prostě na místě dokáže otočit. Ten vlak se dokáže otočit o 180 stupňů. Jo, malý zázrak. Ale je to herní mechanika, která to ulehčuje, abyste prostě nemuseli ty tratě dělat opravdu do kolečka. Nebo do minimálně do nějakých smyček, ale samozřejmě i pokud třeba budete hrát multiplayer, tak často je tam nastaveno právě ten reálný režim, že skutečně ty vlaky se neotočí na místě, neteleportujou se na druhou stranu lokomotivou, takže potom musíte skutečně ty teda koleje stavět tak, aby ty vlaky mohly jezdit v těch smyčkách. Takže tady máme vláček, už se nám naložil z 50%, tady vidíme, jak nám to pěkně přibývá. Jinak u těch vláčků je docela pěkný, že tady vidíte i kolik třeba ty vagóny váží prázdné a když bude potom plně vlastně nabitej cestujícíma, kolik bude vážit potom. Třeba vagón uhlí prázdnej váží 18 tun, ale plně naložený už 48. A tady v těchto těch informacích potom vlastně se dozvídáte hmotnost v tunách a potom je dobrý si to třeba i přepočítávat na ten výkon té lokomotivy v koních, protože je docela možný, že třeba když opravdu uděláte ten vlak extrémně dlouhej a těžkej, tak třeba ta lokomotiva nemusí být vůbec schopná ten vlak nebo ty vagóny utáhnout, že se prostě nerozjede s nima, jo? Jak tady máte ještě nějaké další informace. No, vidíte nějaký celkový počet cestujících, tady vidíte ty kapacity, nějaké ty další informace. Vidíte, že už sklesá spolehlivost té lokomotivě, protože nebyla už asi nějakou dobu v depu. Tady vidíte, že ten interval je defaultně nastavený po 150 dnech, nastavuje depo. Jinak ty depa si všimněte, že jsem postavil na obou stranách těch kolejích. I tady je takhle schovaný za tou výškou budovou to depo, tady částečně vidět, aby právě se nestalo, což se ve hře stát může. Řekněme, ta vláček se tady naplní a vydá se sem. Kdyby tady to depo nebylo, tak by však dostal rozkaz, že má vyhledat nejbližší depo. A vláček už se nám rozjel a už jede. Ten vlak by třeba dojel sem, ale jelikož by mu naběhl, že už má navštívit servis, tak by se tady otočil v té zastávce a jel by zpátky sem do depa a potom teprve by byl na tu zastávku, kde měl jet původně. Takže právě proto doporučuju stavit těch dep dostatečně, aby se vám tohle to nestalo, protože nám to samozřejmě brutálně bude snižovat příjmy. Tak. Jinak vidíme, že jsem si se nastavil, aby se vlak plně naložil, ale balíky pošty se plně nenaložil. Na rozdíl od letadel, tady pokud právě nějaký ten dopravní prostředek veze víc typů nákladu, jako třeba tady cestující a poštu, tak pokud dáte plně naložen, tak teď vydělá peníze, blik, 64 tisíc, skoro 65 tisíc vydělal. Tak a teďka tahle ta zastávka ještě nebyla otevřená, teprve teď se otevřela, takže už nám to tady přibíhá, bude nám teďka růst hodnocení, protože lidé se hned nakládají, pošta stejně tak. Jinak teď si můžeme všimnout, že zase naopak tady hodnocení klesá, protože tady cestující čekají a nikdo jiné odváží. Takže máme za sebou první rok videa a já hnedka vrátím část půjčky a tady budu vracet peníze, abych platil abych měl menší dluh. Tak ještě vrátím, tak jsme na mizině. Hele, z Ostravy dotace do Nataníku. Netaníku teda, pardon. Okej. To je velký městečko. Ostrova taková malička je tady, no to je teda hrůza. Jinak existuje i mapa do téhle hry jako Česká republika, jo? Takže jako třeba tu si můžete stáhnout, nebo je tu celý svět, nebo Velká Británie. Počkej, kde to je? Tady to je to, co jsem. No to zase není úplně perspektivní pro mě, protože tak malá vesnička mi nezajímá. A co se týká vláčků, chci vám tu ukázat ještě jiný, právě potom nějaký ty pokročilejší postupy ohledně toho. Ohledně staví těch kolejí. Tak vidíme, že vlak se naložil se plnej cestujících, balíku pošty ne, protože se zaplnil jeden z těch typů, takže i když se nastavoval teda, jak se říká, plně naloženo, tak stačí pouze na jednu z těch komodit a on vlak stejně už se rozjede. Tak a teďka už se jede zpátky a tady už na něj čeká 45 cestujících a 11 balíku pošty a hodnocení všimněte si, že už skutečně klesá, protože ty cestující tam čekají stejně tak ta pošta. Tak, takže to máme vláček a máme vlastně splněnou dotaci. Již přiznané dotace, počkám. Pošta. Když vozím poštu, co se na to nezdá. A vidíte, vláček už vzel do depa a ano, do toho depa se vejde v
plné své délce, ti jakýkoliv dlouhej, tak vlastně tím pádem ty depa jsou takhle malá. Ale zajímavý, a už mi to přiznalo tu dotaci, vidíte, už jsem ji dostal, protože jsem tam, jasně, já jsem sice odvezl poštu sem, ale ne z Jeseníku tam, musí to fungovat v obou směrech, takže z tohohle důvodu mi to tu dotaci ani neuznalo, ale teďka už jí to uznalo a díky tomu teďka ten vlak bude vydělávat po dobu toho roku, co ta dotace trvá, víc peněz. Tak, takhle funguje systém dotací. Teď jsem vám však chtěl ještě ukázat ty pokročilejší mechaniky, takže pojďme na ně. Teď se chtěl podívat, není tady náhodou nějaká dotace? Ne, to jsou pouze změst zatím, bohužel ne žádného průmyslu, nevadí. Tak, chtěl bych vám tady ukázat jednu z těch pokročilejších mechanik a to bychom potřebovali nějakou farmu. Farma je například tady a zrní a dobytek se vozí do v továren, což je tohle budova. A tahle budova. A bohužel nám tady žádnou výhodně umístěnou farmu, aby to zase nebylo příliš daleko, nevidím. Pokud máte pravé problém něco najít, tak je tu funkce mapy, kterou si můžete zvětšit, jak chcete. A můžete si tady právě, počkat, to je nějaká lupa určitě ještě. Ano, je tu lupa, ale tohle to je minimum. Aha, ona já hraju na celá malý mapě, tak víc to nazumovat už nejde. OK. Vy si to ale můžete vyfiltrovat právě třeba různý typy průmyslu, kde tady máte potom vypsaný podle barev, co je. Takže my když chceme si najít všechny farmy, těch je celkem 8. Takže ty jsou takovýhle růžový, no. Takže tady nějaký farmy jsou, továrny, potom jsou označeny zase růžovou. A tady je nějaká blízká farma. A tady už jsem to našel. Tak, tady by zase skoro mohlo využít i autíčka nákladní, možná ani na vlak by to nebylo potřeba, ale uděláme si takový malinkatej vláček, který tady bude vozit teda do té továrny, teda to zrní a dobytek. A tady díky tomu, že právě farma říční luka produkuje jak ten zrní, tak ten dobytek, což je normální, tak tady uděláme dvojnádražíčko. Tak a uděláme ho, jak jsem říkal, co nejdál, aby nám to co nejvíc vydělávalo, aby jsme maximalizovali zisky. Tak, tady nám to ještě bude brát, takže ho postavím tady. Tak. A teďka teda potřebujeme zase dvojnádražíčko tím pádem i tady. Nicméně tady v té fabrice už budeme vlastně tím, že tam budeme vozit tu prvotní surovinu, ten primární průmysl, to znamená zrní a dobytek, tak tahle ta továrna začne produkovat zboží, které se potom bude dát vozit do těch měst. A proto jsem si tady už mohl postavit i nádraží trojkolojový, protože už tady bude podstat ještě jeden vláček, který bude teda odvážet to zboží, ale zatím to dělat nebudu, protože vám ukážu, že právě třeba i ty nádraží můžete potom rozšířit celá bez problému. Tak, tady si postavíme teda to nádražíčko, vlastně můžu i tady, koukám, vlastně tady. Tady ještě to furt bere. Ne, nebere. Aha. Zboží jo, ale ne tu v továrnu, to je zajímavé, tady. Ano, tady musím postavit. Tak, uděláme si teda dvojkolejové a takhle se nám to dotýká správně. Tak, teďka je čas to teda spojit kolejem, že? Dobře, takže chceme to zase udělat co největší přímkou. OK. Takže já to vidím nějak takto. Tak, teď se nevyhneme tomu, že musíme do kopce. Tak, ten vláček by se trošku bude chvíli rozjíždět po tom, co vyjede do kopce, takže ty koleje tady udělám rovný. Tady je takhle vezmu, tak. A. Tak. No, teďka si možná říkáte, Majku, ty jsi zapomněl tady na ty další koleje, že jo? Teďka bychom měli tady udělat vedle další kolej, která povede sem taktéž, ale tohle já neudělám. Já tady udělám maximálně, ani i depa bych nemusel stavět každému vlastní, ale tím vám to už nebudu komplikovat pro pochopení, já tu udělám prostě víc dep, než je potřeba. Udělám tady jednoduchou tu prvotní mechaniku. V reálu taky máte, že každý vlak, který jezdí v nějakém směru, nemá svoji vlastní kolej, protože je to neekonomické, že jo? Protože povětšinou po těch kolejích nic nejezdí, že jo? Ten vlak po nich projíždí po každý části na chvíli. Z tohle důvodu se tady dělá taková pěkná herní mechanika, jako je to v reálu. Uděláme si, no to bych vlastně ani nemusel, to se ubourám.
No i když... Jo, to půjde. Nebo nepůjde, protože jsem by sem asi už nenarval ten semafor. Dobře, takže nechám to takhle. Já se přiznám, že už to taky nějakou dobu nedělal. Jo, tady asi nejde dát semafor, přesně tak, nejde. Tak, tady tyhle obě zastávky svedu na jednu kolej. Stejně tak to udělám tady, teď pozor, teď si to fakt musím dobře promyslet, abych to nezvoral. Tak. Klik. Tak, a teď tam budeme muset dát semafory, jinak pozastavím hru, abych si to vymyslel. Takže musíme dát semafory. Můžete dát v obou směrech nebo jenom v jednom směru. A různě vyrotované. Takže řekněme, že tady vlastně musíme dát v obou směrech semafory. Ano, protože chceme, aby tam jezdili v obou směrech. Tak, takže dáme, vidíte, jsou tu dva semafory a dva semafory. Všude je zatím zelená, protože nejezdí žádný vlak. Stejně tak je to tady. Možná jsou tu nějaké pokročilejší mechaniky s těma semaforama, které ještě umožňují větší úsporu těch kolejí, než jsem tady odprezentoval, jo, ale zase se přiznám, že zase nějak tak úplně do extrému jsem to nikdy nehnal. Tak, ale teď máme ten základ a teďka je vám jasné, že kdyby tady měl dva vláčky, tak ten jeden by vyjel na kolej, no a kdyby chtěli ten druhý, no tak by ho ten semafor nepustil, protože na té koleji by někdo byl. Až by ten jeden vláček dojel vlastně sem, tak tady by mu teoreticky ten semafor zabránil jet zase zpátky na tu kolej, takže teprve by jel ten druhý. Z tohoto důvodu tady uděláme jednoduchou věc, aby jsme se těmto problémům částečně vyhnuli. A tím je, že si tady uděláme takovou jednoduchou odbočku. Tak. Ty vláčky budou poměrně krátké, takže stačí, když bude asi i takhle dlouhá, možná bych to měl dělat ještě kratší. Tak, tady si uděláme takové to pěkné odbočení. Tak, a teďka si všimněte, že já klikám znova, jeden semafor umístím ve směru nahoru, že se kouká. Tak, stejně tak to udělám tady. Takže po téhle koleji, po tomto odbočovadle se bude vlastně jezdit v tomhle směru a tady potom v druhém směru. Takže tady ty semafory uplácnou obráceně. Tak, kolik tu mám? Tři políčka, jo, tři políčka, ten vlak může být dlouhý, aniž by to přesáhl. To je v pohodě. Tak, a teďka ano, ušetřili jsme spoustu výdajů za koleje, prostoru potažmo, a můžeme si tu udělat dvě lokomotivy. Podobným způsobem by se to dalo vyřešit i tady s těma depama, ale tím vás už teďka nebudu zatěžovat. Myslím, že ale pro pochopení je to docela jasné. Viděli jsme, moje letadla zviděla nějaká peníze, takže si koupíme jeden vláček a ten necháme, aby specificky vozil pouze zrní. Vidíme, že je produkujeme 99 tun měsíčně, takže násyp na zrní uveze 30 tun. Takže postavíme tři vagonky a možná přidáme další, uvidíme. Přidat další vagonky nebo ubrat není problém. Tak, plně naložit cokoliv, vláček pustíme a budeš jezdit sem, kde se teda vyložíš a pojedeš zpátky. Tak, už to máme mašinku. Dobrý, v druhém depu postavíme další. Ten nám bude vozit dobytek, krytý vůz na dobytek, dobytku produkuje jenom 63 kusů měsíčně a vagónek uveze 25, takže uděláme 2, 3 a uvidíme zase, možná jeden přidáme, ubereme. V rámci optimalizace. Tak. Ne, zase tohle. A pojedeme semka. Tak. A máme dva vláčky. A snad za chvilku uvidíte, jak pěkně budou fungovat. Tak, nějak tady zase můžete vidět, ty semafory tady musí být v obou směrech, protože ten vlak na obou z těch kolejí může jak přijet, tak odjet. Kdyby se totiž stalo, že tady tenhle ten semafor by tady třeba nebyl, tak ten vlak by přijel a viděl by tu jenom jeden semafor a on by nebyl otočený vlastně směrem k tomu strojvůdci. Tudíž on by ten vlak nevěděl, jestli teda může jet nebo ne, a on by se otočil a jel by zpátky. Tím, že jsou tady ty semafory oba, tak mu to logicky říká, kam může jet a ne. Kdyby tady náhodou jel nějaký třetí vlak, tak vidíte, že by ho to nepustilo ani na jednu z těch kolejí, protože samozřejmě jinak by došlo ke srážce. Tak. Takže tady teďka se nám ty vagonky pěkně plní. Vidíte, tenhle ten už je zaplněný takhle, ten je tady naplněný podstatně míň. Tak, zrychlíme si čas. Tak, první vláček nám vyjel. Tak, teď si asi můžete všimnout, že tady je červená. Teď tady skočila červená na tom semaforu. Tady už skočila zelená, protože tady už by mohl jet, protože teďka tady ten vlak je asi ošetřený tímhle semaforem. Takže tady vlastně tenhle ten systém je v té hře moc pěkně udělaný. Tak, moje všenka sem přijede, vyloží se, vydělá mi peňauze. Tady už je mi poměrně zřejmé, že asi ten vagónek bude třeba ubrat. Tak,
vlak přijel, lidé oslavujou, vlak se vykládá, jakmile se kompletně vyloží, vidíte, tady klesá ta váha, tak je prázdný a vydělala 114 tisíc, pěkné. Otáčí se a jede zpět. Tak, tenhle ten za chvíli už pojede taky. Doufám, ano, už jede. Tak a teďka se přesně dostáváme k tomu, že uvidíte, jak to pěkně funguje. Takže tenhle ten vlak to prodrandí. A vidíte, tenhle ten to pustí maximálně sem a dál už ne. Teďka tenhle ten má červenou, takže bude čekat na něj. Tenhle ten to tady projede. Tak, tomu skočila zelená, pěkně se sebou vyhnuli. Téměř sice musel zastavit, což trošičku je ztráta, ale... Hele, farma říční luka zvyšuje produkci zrní, ano, takovéto eventy jsou tu taky. Takže podívejme se, kolik zrní tady čekalo na ten vlak? Víc než uveze, důležitá věc. Takže teďka si všimněte, klikl jsem na depo. Tady se to změnilo na žlutý nápis. Kliknutím takhle vlak můžete na místě otáčet, což je právě taková zjednodušená herní mechanika tady. Tak, ale teďka tenhle vláček tady pošlu do toho depa. Otevřem si ho, jakmile se tady zastaví, tak se zastaví. A můžeme mu dokoupit další vagónek, protože vidíme, že ho potřebuje. Ne uhlí, chceme zrní tady. Tak. Tak, a rovnou ho pošleme zpátky, tady dáme přeskočit, aby jel do té první zastávky a ještě ho plně naplnil. Tak, teďka bych chtěl jenom říct, jak to je ještě teda s těma zastávkama a s tou jejich délkou nádraží a s tím, jak se naplňují ty vagónky. Zatím tady vlastně můžete vidět, že ty vlaky se měly vždycky kratší, než byly ty zastávky. Ale řekněme si, co by se stalo, kdyby třeba tady tenhle ten vláček na dobytek byl delší. To znamená, měl by, ještě vidíte, že by se sem vešly další dva vagónky, protože jedno pole zbývá. To znamená, že by měl pět vagónků a vidíte, ale to bylo optimální, teďka jenom odbočuju, optimálně přijel, naložil se a hned odjíždí, to je víceméně optimální stav teďka pro mě. A další nabídka dotace, ale to nás nezajímá, zpátky chceme. Tak, jo, tady to zrní ještě bude muset asi přidat další vagón, protože docela slušně se nám to zvedlo. Tak a jinak potom, když máte ty tratě dlouhé, tak třeba takových těch vyhybacích bodů uděláte víc, jo, ale tady třeba stačí ten jeden, řekněme. Mohl jsem ho tady postavit trošku tady ještě níž, no, ale to už je jedno, pro ukázku je to myslím zřejmé. Ale zpátky k tomu nádraží. Kdyby ten vlak byl teda delší než to nádraží, tak je nutný říct, že lokomotiva se nepočítá jako nakládací plac. Takže jelikož tu mám čtverečkové nádraží, to znamená, že 6 vagónů to nádraží je schopné najednou obhospodařit, nakládat a vykládat. A máme svou další rok, takže vrátíme zase půjčku. A ještě furt dlužím 410 tisíc, ale už jsem skoro splatil veškerý dluh, což je fajn. Tak, jenom teďka zastavím čas. Možná ho tady teda chviličku pustím. Kdyby teda s vláčkem, který by měl už 7 vagónů přijel na takovéto nádraží, které je dlouhé 3 políčka, to znamená, že by se nakládalo pouze těch 6 vagónků a ten 7. by se nenakládal, dokud by se nenaložili ty ostatní a až teprve by se naložili ty ostatní, a ano, tenhle vláček musíme se rozšířit, tak by teprve se začal nakládat jakoby ten, který by z toho nádraží u pouzovkách čouhal. Tady nutný si i říct, že lokomotiva se nepočítá jakoby vagónek, takže jakoby nebere z toho počtu nic. To znamená, že normálně si řeknete, že na trojpolíčkový nádraží se teda vejde lokomotiva, která zabírá půlku toho jednoho pole, plus teda dalších 5 vagónků, protože i s lokomotivou to dohromady dává těch jakoby 6 slotů, kolik to nádraží tohletoho typu pojme. Ale i kdyby jakoby ten vlak byl o jeden ten vagónek delší, to znamená, měl by lokomotivu a 6 vagónků, takže by na délku měl 7 slotů, tak stejně by se ještě ten jeden vagónek vlastně nakládal, protože jakoby ta lokomotiva, která by byla v tom nádraží, by se nenakládala. Takže takhle ta mechanika vlastně funguje. A všechny ty vagonky, které potom vlastně jsou přes ten limit, ten počet těch slotů toho nádraží, tak se začnou nakládat až v okamžiku, kdy se naloží ty, které už na něm jsou. Tak, postavíme další násupný vlak. Tak, klik. A zase... Ne, počkáte, jsem otevřel asi špatný vlak. Ano, tenhle chcem, tak. Tak, jsme sem přijeli, nakládáme dobytek. Výborně, teďka ho nenaložil kompletně, ale skoro. Optimální stav. Tak, a už se naložil a oba vláčky vyjíždějí, ale vidíte,
ten nebude mít červenou, má smůlu. Samozřejmě nejlepší je, když má každý vlak vlastní kolej a potom se takhle nezdržujou. Nicméně z začátku hry na takovéto nějaké obrovské konstrukce železniční nemáte dost peněz. Tak. Takže toliko k vláčkům. Samozřejmě dalo by se k tomu říct ještě mnoho a mnoho dalšího, ale v tomu základu já si myslím, že to úplně bohatě stačí. To, jak to tady funguje, je myslím zjevné, vidíte, že se s tím tady dá vyhrát. Když se podíváte na internet na screenshoty, co někteří lidé v této hře udělali za obrovské, komplikované železniční systémy, tak opravdu zůstává, nechci říct rozum stát, ale spíš opravdu to vyžaduje určitý respekt těm lidem, protože je to opravdu úžasné, co dokážou vymyslet a zařídit to tak, aby ty vlaky skutečně fungovaly. Takže tohle je k vláčkům. V dalším videu se podíváme na dopravu nákladních vozidel a autobusů. Takže si tady v nějakém městečku uděláme autobusovou dopravu, možná i dálkovou. A třeba tady z toho lesíka na začátku v prvním videu, jak jsem ukazoval, začneme vozit z toho lesa dřevo sem do pily. Takže na to se můžete těšit v tom třetím videu na tuto hru. Doufám, že i tohleto video se vám stejně jako to první líbilo, že jsem vám ukázal, jak to tady funguje, že jste se něco dozvěděli, možná objevili tuhletu super hru. A já se na vás teda budu těšit u dalších videích nejen z této hry. Mějte se dobře a nazdar.